Holky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase líčení po dlouhé době a tentokrát je to teda líčení s paletkou od Slíku, která se teda jmenuje, má takový blbý název, Ultra Matte Volume 2 Dark Spot, takhle má obal a má takovýhle krásný, všechny matný odstíny. Já mám hlavně právě takový všechny lesky, takže jsem si vybrala schválně tady tuhletu. Abych měla něco trošku jiného. A jsou v tom odstíny, které já třeba zase nemám, takový ty zelený, těch fialových matných rozhodně nemám, žádný nemám, snad ani matný, takže tohle je paletka pro mě zase něco novýho. Je fakt nádherná a vykouzla jsem s ní teda tohleto takový večerní tmavý líčení. K tomu jsem použila krásné žasy, demy, tady tyhle ty 120ky, 120 demy od Ardell, taky nádhera. Takže to se krásně sjednotilo a hodí se to k sobě. Takže pojďte se kouknout na líčení z tohle paletky. No a já dneska použiju teda izolepu jako první. Já si oči nejdříve teda předpudruju, abych měla pak takový jako mastí. Tak a já dneska budu teda používat paletku Ultra Matte Darks, tady tuhletu od Slíku. No a já začnu teda do záhybu tady touhletou barvičkou, tady tou fialovou. A na to si teda vezmu štětec od Essence, tady tenhle ten blendící. A nanesu ho teda takhle do záhybu. Pak si vezmu trošku tady týhletý, to se jmenuje teda Maple a taky tím stejným štětcem a přes tu první fialovou. Teď dám před celý víčko tady tuhletu šedou barvu, která se jmenuje Thunder. Teď do vnějšího koutku nesu tuhle tmavou barvu, která se jmenuje Noir. Je to taková černozelená. Taková zvláštní černozelená, no. Taková petrolejová trošku, taková tmavá petrolejová. A použiju tady tenhle štěpeček teda. Jo, to je pigmentovaná jako blázně. A to nanáším teda do vnějšího Včka. Teď se vezmu ještě trošku tady tyhletý zelený, která se jmenuje Orbit. To je taková už petrolejová, jako fakt. A tu nanesu teda trošičku taky do vnějšího koutku. Ale víc takhle směrem do středu. Teďka trošku takový oranžovo-žlutý, která se jmenuje Flash. A tu nanesu teda ještě trošičku takhle do předěj z oka. A my jsme to tam tak trošku spojili. A pod obočí tady tuhletu bílou, která se jmenuje Pillow Talk. A stáhnu ji teda takhle trošku dolů, aby se to trošku rozmazalo. Tak, můžu odlepit. No
No a jdeme teda na linky, já se vezmu tady tyhle ty gelový od Maybelline tentokrát. A k tomu štíteček od Essence. Jeden tenoučkej, maličkej, krásný. No a jdeme na řasy, dneska použiju tady tyhle ty od Ardell Demi. Jsou krásný takový, fakt vypadají moc hezky, myslím, že budou určitě lepší než takový ty jedny, co jsem měla taky od Ardell. Že jsou fakt nádherný. Ty budou. A k tomu samozřejmě lepidlo od Dua. To jsou asi první řasy, které jsou fakt krásný. Krásně se lepijou, jsou měkoučky. Skoro je na oku necítím. A fakt ty jsou krásný. A poprvé jste je možná viděli, jak je nanáším. Tak jdeme na pleť a já použiju tady tenhle ten make-up Facefinity 3-in-1 foundation od Max Factoru. Tak, celý to zapudruju. Jdu na obočí a použiju teda tu tmavou část. Zafixuju. Tak, dodělám ty oči a ty už budou teda jenom jednoduchý. A použiju teda černou tušku na waterline. A já na spodní linku nanesu teda trošku něco neobvyklýho a to teda asi fialový stín. A to konkrétně asi tenhle ten. Který se jmenuje Highness. A to máme trošku takový ozvláštněný. Což teda vůbec nevypadá jako fialová. Jsem na tom štětečku měla černou. Tak jo, zkusíme to ještě tímhle rozblendit. A do vnitřního koutku dám zase tu bílou. Ať se nám to maličko projasní. Konec řasenku, teda aspoň na ty spodní řasy. Doděláme pleť a já použiju teda bronzer od NYC. Jenom takový jemný, já použiju tady tu tvářenku od Elfu, která je úplně světlolinka, taková přirozená a použiju na to štětec od Revel de Young, nebo Revel de Lupia. Ona se ta tvářenka i tak lehce leskne, takže už nemusím používat rozjasňovač. No a nakonec teda rty, já použiju tušku od Estylu, tady tuhletu přirozenou od stínu Frosty Moth, která je úplně krásně přirozená. Přesto dám rtinku Come Naturally od Essence. A
tohle už je teda celý líčení. Já doufám, že se vám líbí. Je to takový, jo, je to hodně výrazný, ale já jsem to tak chtěla, protože je to takový večerní líčení. Takový plesový spíš. Já právě zkouším, nevím, co mám dneska si udělat na ples. Možná tohle. Akorát, no nevím, uvidím, možná použiju jiný barvy. Ale líčení se mi teda docela líbí. Je to zase takový, po dlouhý době jsem si dala na sebe něco výrazného opět. A je to teda takhle. Ty řasy jsou fakt nádherný. A budou se hodit i k nějakému jemnějšímu looku. Oni nejsou tak výrazní ve skutečnosti, já nevím, ta kamera to pobírá, že mám takový dva černý monokly, jo. Ale je to takový docela dobře sjednocený. Moc se mi líbí ta konturka společně s tou rtěnkou, teda to je top. To je úplně nádhera. To je moje barva. tohle už je teda celý video. Ještě jednou doufám, že se vám teda líbilo a já se vám těším zase u dalšího. Mějte se krásně a ahoj!